Dneska se podíváme na monitor od firmy BenQ. Ahoj, já jsem Maris Bak a vítám tě u dalšího videa. Dneska si zrecenzuje monitor, který mi přišel od BenQ a jmenuje se Mobius EX2710. Pokud se ti video bude líbit, nezapomeň dát like, napsat nějaký komentář, dát odběr, pokud ho ještě nemáš, a nezapomeň, že každý den streamu na Twitchi, tak se můžeš stavit. Já už to nebudu zdržovat a jdem se podívat, jak si tento monitor vedl. Tenhle monitor s velkým 27-palcovým displejem se pyšní obnovací frekvencí 144 Hz a přestože má IPS panel, má odezvu pouhou 1 milisekundu. Taky na něm najdeš FreeSync, takže rozhodně není pochyb, že se jedná o herní monitor. Co mě překvapilo docela, že na to, že to je jenom 144 Hz monitor a já jsem primárně zvyklý na 240 Hz monitor, tak ve Warzone se nepoznal žádný rozdíl, protože Warzone stejně nejede na víc než 150 fps. Jako hráč určitě oceníš funkci HDRI, neboli High Dynamic Range Intelligence. Jak můžeš vidět, tahle technologie ti zvýší jas a kontrast barev, aby si měl ostřejší obraz, co nejpodobnější tomu, co vidíš v reálném světě. Samozřejmě musíš brát v potaz, že aby byl vidět rozdíl, musel jsem natáčet monitor kamerou, takže je záznam trošku zkreslený. Za mě jde ale rozdíl v reálu opravdu znát a doporučuju to třeba na nějakou příběhovku a celkově na míň akční hry. Asi se ptáš proč. Tenhle monitor má totiž i funkci Black Equalizer, kterou ti na FPS hry doporučím daleko víc. Jde vlastně o to, že Black Equalizer ti na monitoru zlepšuje viditelnost v tmavých místech hry, aniž by přesvětloval ostatní místa a ztrácel si kvalitu obrazu. Intenzitu si můžeš nastavit od 1 do 10 a rozdíl je opravdu markantní. Díky této funkci si nemusíš nastavovat žádné softwarové filtry a tím pádem ti to ani nežere FPSka. A když už jsme u těch barev, můžeš si taky nastavit jejich sitost pomocí funkce Color Vibrance tak, aby ti to vyhovovalo. Další super vychytávkou jsou vestavěné reproduktory Revolo. Ano, slyšíš správně, tenhle monitor má zabudované repráky, na kterých si dokonce můžeš nastavit 3 profily. Sám jsem byl hrozně mile překvapený z kvality zvuku a jsem vždycky hrozně rád, když si můžu ušetřit místo na stole. Co se mi taky hodně líbí je, že monitor má iCare, což je soubor několika funkcí, které ti šetří zrak. Potlačují modré světlo, problikávání monitoru a navíc funkce BI Plus má senzor, který monitoruje okolní světlo a přizpůsobuje ti tak jas, aby ti koukání do monitoru bylo co nejpříjemnější a aby se ti co nejméně namáhaly oči. Monitor je schopný si zapamatovat nastavení pro jednotlivé vstupy a můžeš mezi nimi přepínat podle potřeby, takže je možný mít režim s přizpůsobenými barvami a kontrastem třeba ve Warzone, ale na práci mít nastavený jiný režim, který dvěma stisky změníš. Co oceňuju je design. Tenké rámečky, decentní a chytře umístěná tlačítka, senzor a futuristický stojan vypadají prostě dobře. Navíc si můžeš dát monitor i pomocí VESA držáku třeba na zeď. Hodně jsem se snažil vymyslet i nějaký mínusy, aby tahle recenze byla objektivní, ale napadlo mě jenom to, že pro někoho může být monitor docela velký, ale zase je to třeba super na multitasking. Dále mi vadila ještě taková maličkost, ale možná je to jenom můj pocit. Vpravo dole svítí dioda, která funguje pouze jako dioda a ne tlačítko, takže když jsem chtěl vypínat monitor, tak prvních pár dnů jsem mačkal diodu a vůbec nic se nestalo. BenQ Mobius EX2710 se prodává něco málo přes 8000 korun a za mě je tenhle ten monitor za to opravdu stojí. Když jsem ve Warzone natáčel pro vás videa a snažil jsem se vyzkoušet Black Equalizer, tak jsem měl problém najít nějaké temné místo a když už jsem ho našel, tak Black Equalizer mi černá místa rozzářil a to mě nejvíc zaujalo, protože doteď jsem používal Nvidia filtr, který mi žral 20 až 30 FPS a pokud si nastavím Black Equalizer na tomto monitoru, tak mi nesežere ani FPSko. Pokud by tě cokoliv zajímalo o tomto monitoru, dole v popisku videa máš veškerý linky, tak se můžeš podívat. Napiš mi určitě i dolů do komentářů tvůj názor na tenhle monitor, pokud ho vlastníš nebo co se ti na něm líbí. A my se uvidíme u dalšího videa z Warzone anebo u další recenze. Měj se hezky, ahoj.